Pěkný večer. Ahoj a vítej u dalšího vydání Jakoby deníku. Je 10. července, pondělí večer. Už máme 11:45. A dnes byl takový únavný den a ještě se tady potím, je mi tady pěkný vedro. Měl jsem otevřený okno, ale protože jsem nechtěl hluk z ulice, tak jsem ho na chvíli zavřel na tohle nahrávání. A pak to okno hned zase rychle otevřu. Ale teda bylo docela vedro, maximální teplota asi 35 stupňů, a což není úplně nejhorší tady u nás, ale protože se snažím šetřit elektřinou, tak nemám zapnutou klimatizaci celý den. A i když ji mám zaplou, tak stejně tady v pracovně je prostě vedro. Máme jednu klimatizaci na celý barák a vždycky se to vychladí v obýváku, ale tady v druhém patře a to prostě většinou nestačí. Takže když je velký vedro, tak se pořád přesouvám z jedné místnosti do druhé podle toho, kde je jaká teplota, ale tenhle počítač mám jenom tady, takže musím to vydržet. Každopádně vám něco řeknu o dnešku. No, dnes ráno jsem vstával asi tak v 7:30. Ještě tu u nás byla maminka mojí manželky, která odjela asi v 8 ráno. Naložili všechny věci do auta a vyrazila na cestu zpátky do Nevady. Měla před sebou 2 hodiny a chtěla odjet před tím, než bude nějaký velký provoz, tak vyrazila v 8. Jak dlouhý to trvalo, nevím, nějak jsem se neptal na to, ale dorazila v pořádku. No, nechala nám tady po sobě nějaký sušenky, takže ty jsem si potom dal jako dezert k večeři. Ale teda, co jsem koukal na tu krabičku, tak to byly prostě hodně kalorické sušenky. Jedna ta sušenka, že jo, takový to, já říkám sušenka, ale je to trochu jiný než nějaký oplatky, co si koupíte v Česku. Je to zkrátka taková velká pečená sušenka, že jo, takový ty cookies, dejme tomu. No a jedna ta sušenka měla asi 400 kalorií. Nebo kilokalorií, což je teda opravdu hodně. To je prostě půlka večeře. Takže měl jsem teda jenom jednu, tu sušenku, a úplně mi to stačilo. Ale no, mám to docela rád, to zase nebudu si vymýšlet, nebudu zapírat, ale teda, když jsem si přečetl tu etiketu, tak jsem si uvědomil, že opravdu to asi pro mě není úplně to nejlepší. Dnes dopoledne, ale aby se to vyvážilo, ta sušenka, tak dnes dopoledne nám přivezli krabici plnou takový ošklivý zeleniny a ovoce. Skoro každý týden nám přiváží tahle služba takový to neúplně pěkný ovoce a zeleninu. Třeba nějaký papriky, co mají třeba nějakou vadu na kráse, nebo já nevím, brambory, které jsou třeba trochu starší, ale pořád dobrý, nebo rajčata, které mají třeba nějaký jizvy, nebo jablka a tak dále. A prostě taková ovoce a zelenina, která se v obchodě moc dobře neprodává, tak to distribuují tímhletím způsobem. A je to docela pohodlný pro nás, protože nám to přivezou až před dveře a většinou tomu nic není. Ono občas je tam něco opravdu starého, což je špatný. A když se tam objeví na tom plíseň, tak s tím se prostě už nedá nic dělat, to už je prostě pozdě. Ale většinou to jsou jenom prostě kosmetické vady, které vůbec nevadí, a tak jsme rádi, že takhle můžeme trochu pomoct a vlastně bojovat proti plýtvání a tím jídlem, což je teda celosvětově velký problém. No, dopoledne jsem potom
měl jednu hodinu na italki a povídali jsme si se studentkou o různých zvířatech, o divočině na Floridě, o aligátorech a o 6-metrových krajtách a podobně. A tak jsem si říkal, že na Floridu se možná někdy podívám, ale jenom jako turista a určitě tam nebudu chtít bydlet, protože takovýhle nebezpečný zvířata nejsou pro mě. To já teda nevím, jak bych tam přežil. Ale byla to skvělá konverzace, povídali jsme si teda o těch zvířatech, povídali jsme si o tom, jaký jsou nebezpečný zvířata v České republice. Mluvil jsem například o divokých prasatech a jinak, že to v Česku není zas tak nebezpečný. A samozřejmě můžete možná narazit někdy na nějakou zmyji, ale těch je opravdu málo. A jinak teda v lesích třeba vlky to nepotkáte, medvědy taky ne. Sice nejsou úplně vyhnutí, ještě někde asi budou, ale je jich tak málo, že je prakticky nulová šance, že byste na nějakýho narazili. No a potom teda po italky jsem se vypravil s manželkou během polední pauzy do banky. Potřebovali jsme tam něco vyřešit. Měli jsme hodinovou pauzu, a tak jsme si řekli, že to je dostatek času. Ale co jsme tam přišli, tak teda byla tam pořádná fronta. A měl jsem trochu strach, ale nakonec to odsejpalo docela rychle. A tak jsme se ještě po cestě zpátky a po cestě domů stavili v jedné takové restauraci, kde jsme si vyzvedli salát s grilovaným kuřecím masem. Takže to byl takový velký oběd. Obyčejně si dáváme jenom nějaký malý oběd, a jenom prostě třeba, já nevím, nějaký malý salát bez masa, nebo a třeba, já nevím, chleba, nebo toast, nebo něco takového. Ale měli jsme docela hlad, tak jsme si tedy dali tenhle velký salát a bylo to výborný. No a potom odpoledne mě začaly zase bolet zuby. Možná si pamatujete, že asi před týdnem jsem byl už podruhý u zubaře a pořád to nepřestalo, ty bolesti zubů. Takže doufám, že se to trochu zlepší a pokud ne, tak se asi budu muset objednat k zubaři. A no, dám tomu třeba ještě den nebo dva, pokud se to prostě nezlepší, tak holce se nedá nic dělat a budu se tam muset vrátit. Moc se na to netěším, ale doufám, že mi trochu pomůžou. No a díky té bolesti zubů jsem toho za stolik dneska nezvládl, protože opravdu jsem bojoval akorát s tou motivací, protože prostě jsem měl jiný starosti, neměl jsem myšlenky na to, že bych byl nějak produktivní, ale zas tak špatný den to nebyl. A pořád jsem splnil nějaký to svoje minimum, a nějaký učení, nějaký čtení a psaní a podobně, opakování slovíček, takže aspoň něco. Ale no, nebylo to úplně ideální, ale v rámci možností to bylo ještě docela dobrý. Nepovedlo se mi teda udělat si čas na češtinu s Michalem. Respektive čas by byl, ale jelikož jsem se na to necítil, tak jsem si řekl, že si to nechám na jindy, protože jsem nechtěl, aby to bylo slyšet v té epizodě, v tom mém hlase, že mi prostě není dobře. Takže zkusíme to zítra a snad to nějak doženu. Každopádně nějaký epizody ještě mám, takže nebojte se, čeština s Michalem bude pokračovat a aspoň jsem pro vás nahrál tenhle jakoby deník. Takže to je teda vše, mějte se pěkně, no a já se na vás budu těšit zase zítra. Ahoj.